Hubiera un Luis también, era para chiste. Yo. Protože mi je skruhu. Já myslím, že to běží, no. Dobré, pod zpátky, bekuj. Späť. Čo to tak laguje to píče, pod zpátky. Kam jde to zpátky? Poď. Jsou to hrozně nenápadný. Tak je těžko být nenápadný v takovém zergu. Jo, no. 50 vedet, být nenápadný. Po nahoru. Tak je potupný. No já jsem to říkal, že jde tak 50, jako byl šílený ten zerg. Zabity dvě mobky. Dobrý, počkej, odsledujem situation. Stoj tu. Že nemusíme ztratit Giro. Ale já chcem ztratit. Ježišmarja. Ty kokos, tak si běž umřít, vole. Tak kdo chce? Za náma. Teda. Pod dolu. Ty kokos těch je, vole. Pod dolu. Stíháte to všetci? Stíháte. Defense nealočko nějaké, teď, jo? Teď, ahoj. Pojď dole. Dole. Já mám stun, kurva, já mám stun. Vykrém kudy. To je zlo. To čo, jich je kolko? Ty vole. Ty krávo, ty vole. Cože? To jsou dobrý retardí. Takže za 70 FPS. Vole. Tak to ne. Co to bylo? Ty vole, nic z toho nemůžou nic mít, než jich je tolik. No tak hlavně. Ty jsi říkáně, víš? To čo? Já jsem stále healem, ještě, no už ne. Já ještě žijem. Já taky. A nedlouho. Tak, takový tupě nechodí ani ty cikány. Ježiš, slepá ulička. Já zdrhnu do další mapy, ať mám protekci, vole. Však ale chápeš, ten také grupe ti tam přijde člověk, však to nedává rozum, však to jsou retardi. A jako to, co to má být, vole, jako to ale jak tam všichni vykástili ty spely, tak se to úplně kouslo celý server na chvíli. Že? Ale na čo tam chodí jako kotí v hen taky grupe, čo nejdu do čiernej. Teď to dostanou z každej, tak co 20 fame je, ne? No, tak